Pro měření tvrdosti budeme potřebovat měřenou součástku, etalon tvrdosti a tvrdoměr hardness. Tvrdoměr hardness tester TH170. Zapli jsme podsvětlení displeje tohoto tvrdoměru. Nastavíme směr pádu kuličky. A nastavíme druh měřené tvrdosti pro etalon, je to HL. Tvrdoměr uchopíme, takzvaně nabijeme, tedy zvedneme kuličku, uchytíme do připravených míst a zmáčkneme tlačítko. Kulička vystřelí, dopadne na etalon tvrdosti a snímač rychlosti změří rychlost odrazu. Na displeji se nám zobrazí změřená tvrdost. Zde si můžeme vybrat další tvrdost, v tomto případě HV, tedy tvrdost dle výkrese. Opět nabijeme kuličku, tedy zvedneme, uchopíme a zmáčkneme tlačítko. Na displeji se nám zobrazí změřená tvrdost, tedy 157 HV.